Zdravíme vás u naší nové epizody našeho podcastu Holky u Beče. Tady Míša. Tady Denča. A my dneska přicházíme s únorovým booklabem, ve kterém jsme četli knížku od Taylor Jenkins Reid, Který Soto se vrací. Tahle knížka je za mě úplně jiná, než třeba jako tématika, jakou já čtu. Mm-hmm. Protože já čtu hodně jako investigativní knížky, detektivky. Poslední dobou se jako asi ujíždím na takových young adult fantaziádách s vílama a velkodlaci tam nejsou, ale něco podobného. A tahle knížka byla jak kdyby takový životopis. Možná ještě na začátku bych řekla, že pokud teda jste do těch fantasy věcí a těch srand, tak my jsme měli minulý book club s Pájou, kdy jsme četli společně knížku Prokletýho prince? Prokletý dědic. Prokletýho dědic. Ukradený. Jo, protože ono to je z Kruťase a já se vždycky pletu. Mm-hmm. Tak Ukradený dědic, kde jsme právě četli tu fantasy srandu a ta je hodně jednoduchá, ale kdo ještě nečet, tak klidně určitě ještě jako dočtěte, protože za mě to byla úplně super fantasy knížka. Hlavně jsme si potvrdili, že vlastně nemusíte číst tu trilogii předtím. Je dobrý, když ji máte přečtenou, jo? Protože tam jsou ty postavy, které jakoby nějakým způsobem figurují vlastně i v tom Ukradeném dědicovi, ale není to úplně jako must have mít prostě přečtený. Hlavně chytnete se, takhle. Chytneš, určitě tam máš mapku, než tak na začátku, takže já si myslím, že to všichni zvládnete. A je to kratší? Kolik to mělo? Nějakých 300, takže jako myslím si, že v rámci našeho book clubu to splnilo všechny podmínky, takže do nějakých 400 stránek a máme na to měsíc. Teďkon už Denča, tentokrát vybírala Denča, máme další knížku do book clubu, takže mrkněte určitě na Instagram Holky u Beče, protože nebudu vám to říkat tady, chceme, abyste se mrkli na Instač, na knižní tip nebo na book clubí knížku. Ale tedy vraťme se zpátky ke Který Soto. Pocity, dojmy, takže pojďme do toho. Začneme teda tím, že tuhle autorku určitě znáte, protože před třeba 3-4 roky zpátky si myslím, tak celým Instagramem a knihkupectvím proletěla knížka Daisy Jones and the Six, která byla od téhle autorky právě, která vyprávěla prostě příběh zpěvačky, její kapely. Hodně mísem. Tak. Podle obálky budete určitě vidět, protože to, nebo takhle, pokud čtete, jo, ale jestli nečtete, tak už neposloucháte ani v této části. Takže my čtivci, knihomolové, určitě víme a dokonce tato knížka byla i sfilmovaná. A ono to je v podstatě o zpěvačce v jedné skupině v 70kách. 70ky, 80ky, kdy to je vlastně psaný v podobě interview. A já nevím proč. A my jsme to četli v obě s Denčou. Nám to hrozně připomínalo Bohemian Rhapsody. Něčím. Vlastně je to úplná blbost, protože žádný hlavní hrdina jako Freddie Mercury tam nebyl. Ale možná jak to byla ta kapela a byli strašně známí, jezdili na té šňůře prostě. Ne jako... Teď jsem to řekla úplně nevím. Jezdili na šňůře a pak měli šňůru ještě. Ještě ke všemu. Jak se tomu říká? No jezdili šňůru, no. Jezdili šňůru. Takže, ale zní to blbě. Jezdili na šňůře a byli spoko. Ale nám se to hrozně líbilo a další knížku, kterou napsala tato autorka, byla Evelyn Hugo, Sedm manželů. A já jsem si myslela celou dobu, že Evelyn Hugo se jmenuje ta autorka, protože jsem si to vůbec nespěla s Daisy Jones. Já jsem to totiž Míše popisovala a ona mi říká, proč mi to říkáš, když to vůbec nemá nic společného s touhle knížkou. Jo, já zase opět na 1,000,000% přesvědčená o tom, že mám pravdu, jako vždycky. Nebo z většinu času jsem pravdu neměla. Pak mi bylo trochu trapný říct jo, ona se to jmenuje ta knížka tímhle celým názvem i s tím jménem, což jsem netušila. Teď už to vím, dokonce vím, jak vypadá, vy už to taky víte. Je to nějaká typka se zelenýma šatama, že jo? No, tak... A všichni to hrozně chválili. To jako... Já ji mám ve čtečce. Ale já to mám s tou čtečkou takový, jako mám takový zvláštní vztah.
Máme spíš takový neviditelný. Jasně. Já si vždycky koupím čtečku, už mám 3. a ta čtečka leží někde tamhle a snažím se k tomu nějak zase dostat zpátky, ale nějak to nejde. Ale asi půjdu na tu Kerry Soto, že? Asi se vraťme. Dobře. Jsme se trochu ztratili zase. Takže autorka, která napsala Daisy Jones, nebo tady Evelyn Ego, tak ještě tady Malibu v plamenech, to taky jednou. Tu nemám, to jsem ještě nečetla. Hodně jako trendovalo. Nicméně, tahle knížka vyšla už asi, snad vyšla v roce 2017, úplně poprvé v angličtině, v originále a až teďka teda byla přeložena jako do češtiny. A vypráví příběh hlavní hrdinky, která se jmenuje Kerry Soto. Je to tenistka, který je 37 a která už jakoby je v tom tenisovém důchodu. A tak je to vlastně za zenitem. Je za zenitem a tak to vlastně začíná. On začíná tím vlastně, že ona je jako nejlepší tenistka na celém světě. Ona je jako fakt hvězda. Ona je jakoby top of the top. Ona je Sherry on top. Sherry lady, going through emotion, love is where you find it. Ona ale vybojovala si to vlastně tím, že se chovala prostě jako ku sledu, že nikoho si vlastně nepřipustila k tělu, ke všem se chovala hrozně arrogantně, hrozně jako povýšeně, že prostě ona je ta nejlepší, což ale ona byla, takže chápeme. A on jí vlastně trénoval její táta. A vlastně díky němu dokázala tyhle ty neskutečné věci, protože ten otec ji už vlastně od malička drivoval k tomu, aby byla ta nejlepší tenistka. Bylo to hlavně z toho důvodu, že on sám byl jako jedničkou tenisovou. A jmenoval se Javier Soto. A vlastně už když se narodila, tak on řekl, že prostě ona bude jednoho dne nejlepší tenistka na světě. A s tímhle přesvědčením on ji vlastně vychovával. Jo. Tudíž ona to už od dětství tak jako přijímala, což se potom vlastně v průběhu té knížky jakoby trochu omílá, potom se tam vlastně oni i kvůli tomu jakoby pohádají, ale nepředbíhejme. Jo, začneme teda na začátku. Ta knížka začíná tím, že oni sledujou tenisový zápas, nevím, jestli je to konkrétně Wimbledon nebo něco jako takového. Denče totiž si myslí, že už je po téhle knížce jako její odborník. Teď jsem úplně tenisový mák. Ona tady hází nějaký ty slůvka a jako přijde si jako, že docela flexí s tím. Ještě mám zálozu US Open. Dobře, takže pojďme, jo? Takže to vlastně začíná tím, že oni sledují tenhle zápas, kde hraje Nikki Chan, tenistka, který je asi 32, myslím. Že já myslím, že je hodně má, myslím, že bylo kolem 20. Já myslím, že je 32, jakože není za tolik. No ale to už to má taky docela za sebou brzy. Ale je. Která tím, když vyhraje ten zápas, tak vlastně dorovná rekord té Kerry. Jo, ona měla jich 11 zatím a ona jich měla 12, ne? To bylo o ten jeden jenom. Bylo to prostě o jeden ten Grand Slam? Grand Slam. Dobrý. Jména furt nic, ale tenisový slůvka. No v klidu, to jsem řekla jednu věc, to už končíme. Ale Grand Slam dobrý. Grand Slam, no takže tam ona vlastně už je úplně v důchodu, že ona fakt jako nehraje nějakou dobu. Ona asi 5 let snad už nehrála. No protože ona má ty sponzory, že jo, takže ona si žije z toho, že má nějaký své tenisky a různý rakety, takže ona je jako vysmátá. Taťka napsal knížku na základě toho, jak naučil Kerry Soto vlastně hrát. Takovou tu motivační. Takže oni si žili jak v pohádce. Ale právě osten v oku bude ta Chanová, která právě ji chce porazit a Kerry Soto je strašně soutěživá, je to sportovec, takže je jasný, že ona si nechce vzít ten svůj titul. Ona bude bojovat a rozhodne se svým taťkou, že to ještě dotáhnou na jeden vlastně tu šňůru. Že dej vlastně ještě jednu tenisovou šňůru. Dej jednu tenisovou šňůru s taťkou, aby vyhráli. Ale vlastně ono jí nešlo o to, aby vyhrála celý ten turnaj, který vlastně se jede celý to léto, nebo celý to jedno. Oni jsou na 3 místech, ne? Ale tam je, já jako nevím kolik, je tam několik prostě těch zápasů, je to na trávě, na antuce a tam jako samozřejmě hraje roli jako v čem ona je dobrá v turnajích na trávě. Jasně, nejde jí moc ta antuka, jasný. Antuka není úplně. Má špatný odpal toho míčku, takže jí tam jako nejde.
Takže jak jste asi pochopili, tak Nicky Chan vyhrála, dorovnala rekord Kerry Soto a Kerry Soto prostě oznámila, že se vrací z tenisového důchodu a ten jeden Grand Slam ještě získá a dobije tak to první místo celosvětovým tenisovým žebříčku. Ale byla by to nůďa, kdyby to bylo jenom o tom, že trénuje. Protože mezi tím v tom příběhu je propletený vlastně právě ten její život a vlastně ty problémy, který si táhne už odmala, právě tu nedůvěřivost a takovou tu ztrátu té intimity s těma lidma obecně. Ale máme tady jednoho tenisového hráče, s kterým si začala před lety, v mládí. Ano, je to tak. A ona se s ním setká znova. A jmenuje se? Já myslím, že se jmenuje Beau Hatley. Jmenuje se Beau a tam oni se uvidí na nějakém tom zápase a ona, ježišmarja, to je zase ten, že jo, s kterým jsem se vychrápala. Jo, takže... No já mám pocit, že oni se jako nepotkali na zápase. Oni se potkali, když vlastně... A kde? Protože když jí ten táta vlastně začal trénovat zpátky, aby se dostala jako do formy, tak on řekl, že musí si sehnat, nebo že si musí sehnat nějakého nahrávače, který jí bude jakoby rovnej. A nikdo s ní nechtěl trénovat, protože všichni věděli, že se jí říká, jak ono se jí říkalo? Studená... Ledová sekera, nebo nějak takhle? Počkej, to říkali ty Chanový sekera, ne? Ne, já myslím, že... Čupka jí říkali, ne? To jí říkali potom, čupka. No. Takže prostě měla takovou úplně nelichotivou přezdívku a nikdo s ní právě nechtěl hrát. Což se nedivím, vůbec. protože ona fakt je na začátku hrozná mrcha. Jo. A táta jí vlastně teda doporučí nebo nadhodí jako možnost, že už zbývá jediný člověk, který mu může zavolat, který by s ní teoreticky mohl trénovat. A stačil by jako... jejímu jako, výkonu. Tak, byli si rovní. Změřili by proti sobě stejné síly. A to byl právě Beau Hatley, se kterým Kerry v mládí, třeba 20 let jako zpátky, prožila určitý románek, nebo 10 let možná to bylo. No takhle, ona to zase samozřejmě, lidi se to ještě nečet, tak jim to nechci zase celý jako vyspoilerovat. Ale tohle je takový hned na začátku, jak myslím, že to můžeme i říct. Tam vlastně se baví o tom, že oni se spolu vyspali a on to ten Beau jako myslel vážně, ale ona zase klasicky, no on to se určitě nemyslí vážně, to je úplně jasný, že se mnou vychrápal. Přitom on už od začátku je vidět, že on jako pro ní má slabost. Je to tak? A nikoliv pouze tělesnou slabost, jo. Jakože opravdu ji asi i miluje. Což jako, možná je to moc silný slovo, ale myslím si, že ji měl rád. A že mu na ní záleželo. Tak. Ale ona prostě faky, jdeme hrát, kašlu na to. Já prostě chci vyhrát nejvíc Grand Slamů. Nazdar, bazdar. No takže právě v 37 se prostě je stále single a prostě si jede jenom ty své bomby. Tak. Jsem tam jí vyfotí nějaký bulvár někde s někým. Že se s někým někde vychrápe. S nějakým kolouškem. Fakt. No nějakýma mladšíma i tam bylo. Jo, tak to si ani nepamatuju. Ale možná to se dostáváme docela oslým můstkem k tomu, jaký jsme z toho měli pocity, protože nebudeme vám říkat jako primárně příběh jako vždycky, ale spíš nějaký naše poznatky, pocity a dojmy, jak se nám to četlo, kdo to měl rád, kdo to neměl rád a tak. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jo, tak Míšo. Proč musím začínat já? Tak já začnu klidně. Já z té knížky byla nadšená. Mně se ta knížka fakt strašně líbila, protože mně se teda líbila i ta její předešlá, ta Daisy Jones. A tady trošku jsem se bála, aby to jako nebylo jedno a to samý, jako zase prostě popis nějaký jako hrdinky. Ale jak byla ta knížka napsaná, že to vlastně začíná takovým tím retrospektivním pohledem, jak ona to tam popisuje a zároveň je to prokládaný takovýma interview sportovních moderátorů nebo komentátorů a výstřižkama z novin. Takže to docela rychle jako odsýpá a je to vždycky takový rozptýlení toho příběhu. Takže musím říct, že to se četlo fakt hezky, nebo aspoň za mě. A docela rychle jsem si pak našla jako i cestu k té hlavní hrdince, byť ve finále to nebyla úplně moje jako nejoblíbenější postava.
byl to nakonec někdo jiný. Nakonec nevím, jestli jim to mám říkat, jestli jako mám tady nějak ovlivňovat trošku jako koho. Já asi bych řekla, že ne. Spíš bych poprosila čtenáře, kteří to četli s náma, tak jestli nám dají vědět, kdo byl jejich oblíbená postava. To by mě hodně zajímalo, protože já si myslím, že jako tam se těch postav objevilo hodně a takových těch jako hlavních, nebo o kterých tam bylo něco zmíněno, tak těch bylo třeba, nevím, kolem 5 možná. A myslím si, že jako mezi nimi bylo na výběr si najít toho svýho favorita. Byla tvoje oblíbenkyně? Možná? Byl? Nebo byla? Takže byla. Nebo byl? To a nebo Ben. Bill a Ben. Bill a Ben. Bill a Ben. Kluci z Květináče. To už jsme ovšem v jiném tématu. Píšu si na příště. Příště budeme mluvit o knižních charakterech. Dobře. Máš tomu ještě nějaký jako podněty? Co to v tobě jako proč se ti to teda tak hrozně líbí? Protože mě, když to Denča dočetla, tak řekla, no to bude knížka roku. To bude patřit mezi knížku roku. A já opět říkám, no to je teda hodně silný slovo na to, že je leden. Ne, jako za mě musím říct, že když jsem to dočetla, tak to byla za mě. Jako rozhodně to je v mém žebříčku top 10 knížek za letošek, co jsem četla. A byl začátek jako roku a už jsem to věděla. Mně se to fakt hrozně líbilo, protože tahle autorka má takový dar ve vás vyvolat takový pocit, že vlastně ten člověk je jako reálný, že ta postava je opravdová a že si ji můžete prostě vygooglit a můžete si zjišťovat nějakou její historii. A to jsem fakt z toho jako po tom dočtení jsem to vlastně z toho cítila úplně, že jako si říkám, tyjo, a jak si asi žije dneska, že bych si úplně tohle řekla. Že to je Kvitová. Že to je taková Petra Kvitová. Dobře. ale jako fakt to ve mně vyvolalo takovej pocit jako hrozně realistický, nebo... To by to vyvolala ta Madlenka Dvořáková, viď? To je jako, prosím tě, řekni posluchačům nebo divákům na YouTube, jako tuhletu já to nemůžu ani říct, mě se úplně breče, když jsem to četla. Ono tam bylo vždycky vlastně, když sestavovali ty žebříčky těch jako hráček, kdo s kým bude hrát, tak tam bylo, že hraje i jakoby proti český hráčce. A pojďme si říct, jako, že my máme docela bohatou tenisovou historii jako v České republice, tak tam samozřejmě někoho dáme. Někoho fiktivního, pochopitelně. A co je typičtější jméno pro českou tenisovou hráčku než Madlenka Dvořáková? Madlenka Dvořáková. Já teda musím říct, já jsem to nezjišťovala, ale potřeba bych zjistit, jak je to v originále. Protože jestli tam vůbec jako je reálně tohle jméno. Ježišmarja, jestli někdo četl v angličtině, kdo tam je jako ekvivalent amerického Čecha, než Madlenka jako, řekněte mi, kdo zná, jako, řekněte mi někdo, kdo zná ve svém okolí jméno Madlenka, nějakou holku. Já znám Madlenku. Já neznám a přijde mi to úplně generic jako jméno. Jako, že by si každému... No, Madla, no jasně, tady Madla odvedle, no a tam taky znám Madlu. Hlavně to není jako Madlenka, není prostě to a jak základní... se jmenuje? Madlena? No, buď jako Madla je, anebo je třeba Madeline. A ty myslíš Madeleine od vás ze školy, ne? Ne, to je jakoby fakt je jakoby Madeline jako jméno. Počkej, a ta Madlenka znáš Madlenku? Madlenku. Fakt Madlenku. Žádnou Madeleine. Ne. Protože Madeleine znáš taky. Tu taky znám, ale tohle je fakt jako Madlenka. OK, takže ty znáš Madeleine i Madlenku. Pozor. Mám 2 ze 2. No, takže jako by přijde mi to trochu takový jako xenofobní vůči Čechům. Jakoby. Je nějaká Božka Němcová, ještě nějaká tenistka jsem čekala, že by tam, možná to nějaká Boženka. Ale to mi přišlo takový jako trapný, no. Možná se půjdu podívat do knihkupectví, projdu tam Anglicko. My to půjdeme ověřit pro vás. Samozřejmě určitě tam nepůjdeme kvůli tomu, že si šli něco koupit, jo? Jdeme tam z toho důvodu jenom to ověřit. No. Tak jo. A co říkáš ty na tu knížku? Mně se to nelíbilo. Já jsem to dočetla a jakoby... Já vlastně k tomu nemám zase jako výtky, jako že bych řekla, Ježiši, to je blbě napsaný. Ježíš, tam jsou furt nějaký hrubky. Ale prostě bylo to plochý a já jsem se teda nemohla zříct žádnou postavou. Pro mě byla jedna ta scéna, ke konci byla pro mě hodně jako srdcervoucí a říkala jsem, Ježiš, no a jakoby trochu to ve mně probudilo tu lidskost, jen tak jako na chvilku.
ale právě, že když jsem četla tu Daisy Jones, tak tam mně se líbilo, jak to bylo to psané jako interview. A tady nějaký ty výstřižky a nějaký jako komentátoři ze sportu, ty by mě vůbec nerezonovaly. Vůbec. To prostě to tam jako sem tam něco bylo a já jsem jako řekla OK, ale jako, že by mi to mělo nějak něco, protože oni prostě hanili jenom ty plátky, takže pro mě jako, tak jsem jenom viděla jenom, že to je jiný řez písma a říká, už to bude ten plátek. A prostě nějak jsem, ani po těch 400 stránkách jsem nebyla nějak jako, 370, pardon, jsem nebyla nějak jako zžitá s těma postavama. A vlastně jsem ani jedný nefandila. Fakt jako ne, ale zároveň vám nemůžu říct, že bych byla nespokojená s tím, jaký to bylo. To je na tom to nejhorší. Že já teď, když to řeknu zpětně, o čem to bylo, tak já nemůžu říct, že by to bylo blbý. Jakože, ježiš, to je fakt blbě napsaný. Ne, to je prostě taký plochý čtení je to pro mě. Jako vůbec to ve mně jako nerezonovalo, což teda jako nedělám tomu moc dobrou reklamu, ale podívejte na Denču. Minimálně 50/50 máte šanci, že se vám to bude líbit. Já z toho opravdu byla nadšená. No. Denče z toho byla nadšená a přišlo to strašně rychle. Na mě se zase klasicky čekalo, ale jako já nevím, no. Jako Daisy Jones, kdybych si měla vybrat, tak Daisy Jones si dám znova rereading. To je mi jasný. Protože tam mě se teda na druhou stranu jako zase strašně líbila a hlavně já mám ráda hudbu, takže se mi vlastně líbilo ten hudební background. Asi možná je to i tím, že nejsem žádná tenistka, jako úplně nevibím ty tenisty. Ty jsi tenistka. No to já jsem jako tenistka jak víno, takže proto přesně jsem si k téhle knížce našla. Jo, já jsem si to myslela, že je si to prostě... Tak. Mně se tenis vždycky strašně líbil, ale nehrála jsem ho. Já jsem hrála línej tenis, protože jsem líná. To je ping-pong? Ne, to je s takovým měkkým míčkem, to je pro takový ty retardy, že jo? To je taková ta síťo, nebo ne síťo, taková ta plastová pálka. Barevná. A k tomu byl ten míček z té Molitanu. Já měla černou tu páku, já jenom bych chtěla říct, já že... taky měla černou. Že jsi řekla barevnou. Dobré, byla černá, jsem měla černou, modrou, červenou a žlutou. My měli jenom černou. My jsme nějaký to duo, ten set. A zase jako vždycky, já nejsem úplně sportovní typ a ani herecký podle epizody Hvězdy vyští scény. Nicméně já jsem uměla hrát asi 3 věci. To byl badminton, línej tenis a ping-pong. Takže je vidět, že ty rakety, ty ke mně jako hodně jako, tím jsem jako tíhla. A musím říct, že ale to Denča ví, badmintonu jsem fakt dobrá. Dej to. V tom jsem jako fakt dobrá, jako já unavím jako 4 lidi. Já jsem nezastavitelná. Mě to fakt baví. Jakože badminton mám fakt ráda. Dokonce jsem byla na druhém místě ve škole. Měla jsem medaily. Gratulky. Jo? A první medaile? V životě. A rovnou i poslední. No vlastně jakoby jo. Já jsem spíš ten výtvarný typ. To jsem měla víc diplomů. Ale nebudem tady kecat o takovýchhle intimních věcech. Já bych se vrátila k té knížce. Takže za tebe 5 hvězd, jo? Já jsem dala 5 hvězd určitě. Dobře. No, já prostě byla fakt nadšená. Vybrala bych si tuhle, nevybrala bych si Daisy Jones, kdybych si od ní měla něco ještě přečíst. Ale zároveň jakoby tyhle knížky nejsou úplně typ, který já bych si chtěla přečíst znovu. Nebo jakoby... Tak ty víš, jak to skončí, Přesně. takže to pro tebe už nebude takový ten aha moment nebo wow moment. Ale ono je to jakoby, jasně, tak každou knížku, kterou jednou přečteš, tak víš, jak skončí. Ale Harry Potter toho můžeš číst jako furt. Dej mi 10 let a možná na to zapomenu a budu ji číst jako úplně novinku vlastně. No s naším čtecím jako tempem si myslím, že to zapomeneš. Je to pravda. Takže to jako není úplně tenhle typ knížky, ale fakt se mi jako strašně líbila a za mě trumfla Daisy Jones. Ale vím, že spousta lidí to má, nebo co jsem i četla třeba na Instagramu recenze, na Goodreads nebo na databázi, tak hodně lidí, jako bylo to hrozně rozpolcený. Přesně jako já, říkali, že se jim to strašně líbilo a že jako z ní byli nadšený a prostě ten příběh všechno. A druhá polovina lidí říkala, že jako fajn, ale za ně prostě Daisy Jones, že jako jejich, nebo ta Evelyn Hugo, že to je jakoby za ně největší top, prostě jaký ta autorka napsala. Což já nemůžu posoudit, protože jsem 7 manželů ještě nečetla. Ale prý je to debka a já se úplně do debky teďka pouštět nechci.
Protože teď je hodně brzy ještě ta tma, takže máš takový ten vibe, jako že bys Až budeme ležet v létě na pláži, tak si přečtu i Evelyn Hugo. Protože to běžně děláme, že jo? Tak, právě. Takže, a víš, kdo má lepší hodnocení? Vlastně na těch platformách, jestli Daisy Jones nebo ten... Já myslím, že je to Daisy Jones. Že vede, jo? Že vede. Já si to jako tady můžu ověřit, samozřejmě. A já si myslím, že tu Carrie to chtějí taky zase sfilmovat, jestli se nemýlím. Já bych byla hrozně ráda, nebo mně by se to právě strašně líbilo. Samozřejmě s tím, že tam je zase taková jako depresivnější část jedna, taková smutnější, ale tak samozřejmě chápu, že to pak jako dělá tu sledovanost. A takže Daisy Jones má 82% a Carrie Soto má 89%. A pozor! No ale ještě kolik recenzí je? Tak, ale Daisy Jones má 839 recenzí a Carrie má teprve jako 75, takže jakoby Daisy Jones myslím, že vyhrává u těch lidí 100%. A je to z 80, když už jsme teda u těch faktů tady. A ta Evelyn Hugo, ta mě ještě zajímá. Evelyn Hugo, já nevím, já nikdy nemyslím, že to je Hugo, jako Viktor Hugo, nebo Hugo. Já si myslím, že to je Hugo, že to má být z Francie. A ta má 87% a 1621 recenzí. Tyjo, tak to nevím, jestli bych neměla si začít číst tuto ještě, v té mý čtečce. Tady, věděla jsem, že to bude pecka, ale až tak úžasnou knihu jsem nečekala. Jako lidi z ní opravdu byli nadšený. Tyjo. Takže možná, že nebudu čekat na pláž, počkám měsíc a pak si ji přečtu. Tyjo, mám málo času a hodně knížek, takže si rozečtu další. No tak super. Já myslím, že to je takový můj styl. Já si ji pak vezmu na nějakou cestu. Až někam pojedeme, tak si ji vezmu sebou. To je takový, pojedeme tak na měsíc. Když jsme jeli na měsíc, tak si myslím, že jsem schopná ji jako na přečíst. Měsíc. To bych moc ráda, ale to bohužel nejde. Ale my se s vámi rozloučíme. Trošku vás naladíme, abyste se koukli na náš Instač Holky u Beček, kde teda uvidíte naše další měsíční čtení. Doufám, že se vám bude líbit. Minimálně mě překvapilo, co Denča vybrala. Mě taky mě to vlastně překvapilo. A možná takový malinká napověda. Bylo to v našem videu z edičáku z hostu. Tohle tam nebylo. Nebylo, ale já si myslím, že to nevydává host, nebo nevím, myslím, tak teď jsi mě trošku vzala vítr z plachet. Já si myslím, že to není, že to nevydával host. Tak se omlouvám, nicméně, kdo byste se chtěl podívat na tu epizodu, je tam pro vás. Je tam edičák z hostu, kde... Je to od Kalibru. Kalibr má často jako detektivky a hodně český knížky. A tohle je česká knížka. Byť se to tak netváří. Vůbec. Podle té obálky absolutně. Myslím, že to fakt vás překvapí a budeme moc rádi, když se přidáte do našeho book clubu. A kdybyste si chtěli s náma psát pocity a dojmy, tak nám napište na Instači, protože máme tam už četovací takovou místnost, kde se vlastně o tom bavíme, jaký máme pocity a dojmy z té knížky. Takže určitě se přidejte, budeme moc rádi. A ještě tak jako ke konci moc děkujeme za zpětnou vazbu, co se týče toho, že já jsem dělala takový výzkum, výzkum, jak se vám vlastně jeví ty videa na YouTube, jestli se vám líbí to naše domácí jako prostředí, kdy jsme u té knihovny, versus, že už jsme přemýšleli o tom, že bychom šli jako do nějakého studia podcastového a tam bychom natáčeli. Já jsem z toho byla nadšená a ve výsledku mě převálcovalo několik hlasů, jakože fakt značně, jako nějakých 80/20. Přičemž 80% se líbí ten background. Mě to jako domácký styl, mě to fakt jako překvapilo. Takže já jsem vás poslechla a zatím budeme nadále takto pokračovat. Ale nikdo nikdy neví, co se změní. A jestli náhodou už něco není v progresu. Možná zůstaneme trošku tajemný jako hrad v Karpatech. Ano, dobře. A to se dozvíte v další epizodě. Pořadem prováděl Jonathan Frakes. Tak jo, mějte se krásně a kdo četl, dejte nám vědět. A budeme se těšit zase příště. Ahoj. Ahoj.